se zvedá. Ne, kola zůstávají na zemi, samozřejmě. No. A to je kvůli tomu, když je špatný terén, tak se to dá zvednout, aby se neozřelo tady, protože je to nízké. Jdete tady, tady na sedadlo někdo? Jdete tam na postel? Mercedes, to je německý, no, správně. A Mana znám. Taky německý. A německý. Ještě Scania. A ještě paní učitelka Jana. Ahoj.